Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a dnešní video máme fakt po dlouhý době nějaký DIY. Strašně toho DIY nebylo a pokud mě sledujete díl, tak víte, že já jsem poměrně DIY celkem často dělala. Není to jenom DIY, jsou tady dvě DIY a dvě organizace pokoje, protože se mě poslední dobou hrozně ptáte, jak si organizuju pokoj, a tak mě napadlo, že bych tady mohla nějakou organizaci, takže dvě DIY tady máte a... Ale já jsem teďka poslední dobou na DIY neměla nápady a nějak už před týdnem jsem si vyrobila polštář, vlastně je to zase s tou nažehlovací folií, a tak jsem se rozhodla, že bych mohla udělat nějaký DIY, takže vlastně tady za to mělo být už dávno, ale prostě jsem neměla další věci do toho videa a video o jednom polštáři jsem dělat nechtěla, takže jsem počkala, až něco vymyslím. Mělo to být teda DIY na léto, ale tak... Doufám, že se vám video bude líbit, že si něčím inspirujete, že si to třeba vyrobíte nebo namalujete, protože tady mám něco, i co jsem malovala, a není to nic těžkého, je to podle mě lehký a hlavně hrozně hezký, je to ve stylu cestování. No, uvidíte. Takže budete potřebovat povlak na polštář a nějaký nažehlovací papír, teda nějaký prostě nažehlovací papír. A potom teda si najdeme nějaký obrázky, vy jste se mě pořád ptali, po čím to hledám. Takže tam napište overlays, já vám to potom ještě napíšu do popisku videa. No a potom si tam dá třeba ještě něco doupravím v počítači, no a potom to vytiskneme. A poslední krok je to nažehlit, je to úplně stejné, jako když jsem si vyráběla trička. To máte na YouTube taky video, takže se třeba koukněte na to, jak jsem si vyráběla trička. Tam to máte všechno podrobněji napsané, ale je to strašně lehký. A tadyhle to se mi strašně líbí, můžete si to vlastně dát na ten polštář, co chcete. A tady to se mi hodí do pokoje a hrozně se mi to líbí. Teďka tady máme takovou, dejme tomu, organizaci pokoje a to je nástěnka. Hnedka vám tady chci ukázat takovouhle věc. Je to vlastně magnetická páska, kde si můžete libovolně ustřihnout velikost té pásky a pak vlastně tadyhle ten bílý papírek ještě odlepíte a můžete tam vlastně i něco nalepit nebo napsat. Je to strašně dobrý. Já jsem to kupovala v papírnictví a myslím si, že když se zeptáte i u vás v papírnictví, tak to tam budou mít. Je to fakt skvělá věc než obyčejný magnety a na tu velkou roli vás to vyjde možná i levnic. A pak teda si udělám nějakou nástěnku, dám si tam to, co chci, fotky, nějaký důležité věci, povinnosti, všechno možné. Takže tadyhle to je jedna z mých nejdůležitějších organizací, protože tam mám všechno, co potřebuji udělat a aspoň na to nezapomenu. Tohle je teda ta jediná věc, kterou budeme malovat, a tady mám na to akrylové barvy. Jsou tady tři, ze kterých vlastně uděláme všechny barvy, které budu potřebovat. A zakoupila jsem je v Narunana asi za 60 korun a je to skvělá věc. Teď si vlastně najdete na internetu mapu světa nebo mapu Evropy, jakoukoliv mapu, a obkreslete si ji na papír a pak to teda jenom vybarvíme. Já jsem si s těma barvama hodně vyhrála, že jsem se snažila dělat přechody a takhle. Pak jsem tam už jenom napsala travel a snažila jsem se tam namalovat něco jako letadlo, ale i tak se mi to hrozně líbí a na stěně to vypadá moc pěkně a je to zase něco jiného. Tohle je ta poslední organizace pokoje a tadyhle ten stojací věšák jsem zakoupila v IKEA a je to strašně skvělý, pokud třeba nemáte velkou skříň nebo to chcete mít takhle venku, tak je to skvělá věc, že tam vlastně na ty ramínka dáte oblečení a dole máte ještě úložný prostor. Mně se to hrozně líbilo a prostě vypadá to i hezky, je to skvělý. Pro dnešek celé video, doufám, že se vám líbilo, uvidíme se příště a ahoj!